Dovolte mi, abych vás přivítal dnešní den svátku svatého Václava tady v našem kostele svatého Klimenta při příležitosti skutečnění svatého Václavského koncertu. Mám velkou radost, že se tento koncert podařilo připravit a že jsme se zde sešli, abychom se zaposlouchali do hudby, která poznáší. A tak chci přivítat vás i vás všechny účinkující a popřát vám hezký hudební zážitek. Pěkný dobrý večer. Já děkuji duchovnímu správci římskokatolické farnosti Odole na Voda, pateru Kamilu Vrzalovi, že vás přivítal a že nám umožnil zase po určité době zaposlouchat se do vážné hudby pod klenbou našeho krásného kostela svatého Klimenta. Jsem taky rád, že můžu mezi námi přivítat chrámový sbor svatého Ducha z Prahy 1, který řídí sbormistr Josef Loula, a na varhany vám zahraje pan i Karel Loula, omlouvám se, a na varhany vám zahraje pan Josef Lecián. Já mám ještě jednu takovou malinkatou věc, je svátek svatého Václava. Shodou okolností tady na postranním oltáři je obraz přímo jmenovaný českým patronům a je tam i dole zobrazena záře kolem Paládia země české ve Staré Boleslavi. Jsem rád, že tady máme i některé, kteří právě přišli z poutě ze Staré Boleslavi, včetně tedy našeho duchovního správce. Takže jsem rád, že i ta cesta z té Staré Boleslavy na Vodolku, myslím, že byla pěkná, zdárná. A jinak, pokud jde o koncert, uslyšíme malé skladbičky, jednu malou skladbičku a velkou mši Antonína Dvořáka. Byť si myslím, že nebudeme brát to místo narození Nelhozevsi, ale jen tak pro informaci, možná, že někteří z vás to i víte, rodina nebo předkové Antonína Dvořáka prošli i Odolenou vodou. Takže taková ta malinká, takový to malinkatý záchytný bod je tady Dvořákovic rodiny i na Vodolce. Já, než začne zpívat chrámový sbor a než pan Lecián začne hrát varhany, bych vás chtěl poprosit, vy, kteří jste si všimli u vchodu a máte to i v programu, děkujeme všem, kteří jste přispěli dobrovolným vstupným. To dobrovolné vstupné opravdu půjde na začátek opravy varhan. Ty varhany skutečně nejsou moc dobré a jsme rádi, že ty vaše drobné příspěvky pomohou k tomu, aby oprava varhan mohla být zahájena. Proto buďte trpěliví a kdyby náhodou jste uslyšeli, že něco v těch varhanách neladí, nebo dokonce, že sbor na chvilinku možná ustane, není to jejich chyba, jejich výkonu, ale je to opravdu to, že ty varhany nejsou v pořádku a budeme rádi, když v dohledné době budou varhany opraveny a my si můžeme takovýhle svatováclavský koncertů užít a včetně všech koncertů užít i více. Poslední věc ještě bych chtěl rád říci, že na závěr, to taky máte v těch programech, je v programu uveden svatováclavský chorál. Budeme rádi, když si program otevřete, je tam text svatováclavského chorálu, a když nás vyzve sbor, tak pan varhaník, takže si můžeme zaspívat spolu s nimi, aby jsme ten svátek svatého Václava opravdu si užili. A jak mi tady šeptá do ucha pan farář, tak abychom přitom i povstali. Takže za město Odolená voda a kulturní komisi přeji příjemný sváteční hudební zážitek a
ať se vám dobře poslouchá. Chrámový sbor Svatého Ducha.
Děkujeme. Děkujeme. Thank you.